zapínala? No, to je jako, že jste všichni spadli. A pojď, pojď. To je ono. Normálně to házet, Mari. Tak. A pojď. To je ono, otočíš se a hodíš. Opatrně. To je ono. A běžíme. Kousek dál od sebe, kluci, jo? Kousek dál od sebe, hop. Musíš taky, jo, metr od něho, jo? Tak. Větší vzdálenost, výborně, Maxík. Pojď, Maxi. Nevadí. Nevadí ještě. To je ono.